Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já tě vítám u dalšího dílu ze hry Detroit Become Human a lidičky, začínáme přesně tam, kde jsme posledně skončili. Vypadla nám revoluce, nejspíš se nám podařila, ale teďko máme ještě Connora, který stojí před Markusem a má rozhodnutí, jestli ho zabít nebo ne. A já jsem tady posledně celkem dost pokazil, protože jsem se s váma loučil a ona se udala nějaká sekvence věcí, která v podstatě mě asi nějakým způsobem ovlivnila příběh, no uvidíme. Co máme dělat? Máme najít cestu ven s Connorem. Byli jsme u Amandy, která nám řekla, že stejně mají na nás program to, aby jsme toho Connora jakoby dodělali, teda Connora, aby jsme Markuse dodělali s tím Connorem, ale my jsme se tenkrát dozvěděli od toho našeho stvořitele, který někomu nevím jak se jmenuje, že existují zadní vrátka v jeho programu pro tyhle androidy, kterýma jsme schopni to obejít a nejspíš jsme je tady našli. Co to je? OK, Connore, zabojuj trošičku, nehraj to tady na nás. Kvéčko, lidi, držíme kvéčko, nejspíš je to dneska poslední díl z Detroitu, uvidíme, myslím si, že jsme těsně před koncem. Zahodí tu zbraň nebo vystřelí. OK, tohle vypadá dobře. But the time for anger is over. Now we must build a common future based on tolerance and respect. Společnou budoucnost. Yes, to je dobrý, to má atmosféru. Já tady do toho nebudu kecat, sorry. Vybojovali jsme to, lidi, vybojovali jsme to s těma androidama, já jsem se fakt bál, že to nedopadne. Jak jsme šli bez násilí, absolutně totální mírovou cestou jsme šli. A já jsem se fakt jednu chvíli bál, že nám to nedopadne. Ty brďo, super. Super, super, super. Jen mám takový blbý tušení, že se ještě něco stane, jako jo. Jasný. Co se děje? Hranice USA, Kanada. Jsme tady za Karu, na tu jsem úplně na chudáka Karu zapomněl. Dojeli jsme autobusem do Kanady, přes hranice nás tam borec pustil. A vypadá to, že všechno dopadlo dobře. Uvidíme. Je tam Luther, je tam Alice, je tam Kara, všichni přežili. Zatím. Otázka je, co se stane dál. V podstatě jsme za tím místem, kde nás ten borec pustil a měl s náma slitování a právě díky tomu veřejnému mínění, že jsme šli míru milovnou cestou, že jsme se snažili lidem pomáhat a že jsme snažili prostě bejt nebo pomáhat. Snažili jsme se jim neubližovat takhle a právě proto si myslím, že nás i pustil borec na té hraniční kontrole do Kanady. Kdyby jsme to neudělali takhle chytře, tak nás tam nejspíš zastavil a možná to nějakým způsobem pokračovalo dál, nevím. Evidentně tohle to vypadá, lidičky, že jsme na konci. Ano, je tomu taky, že tak to se mohlo už posledně dohrát. Já jsem myslel, že tam bude ještě nějaká jako hlubší to. Ještě něco dalšího, že tam bude nějaký boj s tím Connorem toho konvertování na normálního androida, na toho, který prostě je stejně jako Markus. A že to bude jako takhle dvouma klikama a najednou Connor je, já jsem zjistil, že jsem vlastně android a že chci mít taky svobodu. To je trošičku zarážející, to jsem fakt možná od toho čekal lidičky víc, ale nedá se nic dělat, každopádně i Connora se nám podařilo přesvědčit na tu hlavní dějovou linku, což je trošičku jako, jo, dobrý, super. Co mě mrzí, že to odskákal tady, jak se jmenuje, teď mě vypadlo, teď tam byla tý odbrazovce, Hank, že Henka jsme prostě nejspíš zabili s tím Connorem. Já jsem doufal, že ne, že to všechno proběhlo tak, jak mělo, ale nejspíš jsme ho tam sundali, což není úplně hezký. Abych nějak zhodnotil tuto příběhovou hru, na mém kanále je Walking Dead, který bohužel jsem teda díky YouTube musel smazat pár posledních dílů, nedá se nic dělat, ale abych to tak nějak porovnal, oproti Walking Dead jsem v Detroitu měl opravdu pocit, že to rozhodnutí, moje volby něco mění. Ve Walking Dead jsem časem přišel na to, že prostě je v podstatě úplně jedno, co vlastně zvolíte, že to nebude mít nějaký extrémní dopady. Tady to bylo vidět, že prostě umírali i ty postavy. Connor nám dokonce jednou zemřel díky mému rozhodnutí a tady jsem měl z toho takový ten hezký pocit, že fakt se musím rozhodovat dobře, že fakt na tom záleží, oproti Walking Dead. Jestli to bylo příběhově lepší než Walking Dead, to už je otázka. Napište mi schválně do komentářů, protože spousta z vás tady ode mě vidělo to Walking Dead, nebo případně jste na to koukali na jiném kanálu. Jak to vidíte vy, jestli Detroit byl
příběhově lepší než Walking Dead. Pro mě prostě, já mám tu atmosféru zombíku hrozně rád, takže pro mě furt Walking Dead zůstává takovou tou srdcovkou, takovou tou hrou, tou adventurou, kterou jsem si opravdu, opravdu moc užil. A uvidíme, co bude dál, co bychom mohli takhle v pondělí zase zahrát. Jestli máte nějaký nápad na nějakou takovouhle adventurku, kterou bychom si mohli projít, určitě pište do komentářů. Budu se na to moc těšit na vaše nápady, ale jen takové konečné rozhodnocení, Detroit je super hra. Lidi, Detroit opravdu stál za tomu věnovat ten čas. I když jsme tady měli nějaké technické problémy s tou hrou, kde nám ta hra padala, neukládala se, jednu dobu jsem měl chuť se na to vyprdnout s tím natáčením, protože to bylo každých co 10 minut. Ta hra spadla, naštěstí to fixnuli jsme, všechno začalo fungovat tak, jak má, už se mi to od té doby nestalo. Já jsem s tou hrou naprosto spokojený. Co bych té hře fakt vytknul, je ovládání. Je vidět, že to je dělaný na PlayStation, protože ovládání na klávesnici byla tragédie. To chození s těma postavama a ovládání na VSAD nebylo dobrý. To je trošičku škoda a trošku to kazilo ten zážitek z té hry, ale nedá se nic dělat, lidičky, prostě. Za mě moc dobrá hra a určitě bych ji doporučil, abyste si u každý zahráli. Klidně si zkusili odehrát trošku jiný příběh, než jsem měl já, aby jsme to nešli stejnou cestou, že jo? Můžete jít třeba cestou násilí, jestli je tam taky ta možnost dokončení z toho, aby ty androidi získali tu svobodu, protože to já třeba vůbec nevím, klidně mi to napište do komentářů. Jestli kdybychom se rozhodli jít cestou násilí, jestli by dokázali jsme pro ty androidy nějakým způsobem získat svobodu. Protože tam už by to si myslím, že bylo horší. Určitě mi napište do komentářů, jestli se mohlo stát to, že ty androidi nebudou mít svobodu. Že třeba jako se jim nepodaří tu svobodu získat a že nás zničí, že tam všechny naše hlavní postavy zabijou. To by mě celkem zajímalo, jestli tahle možnost byla. Já jsem šel tvrdě za tím, aby jsme tu svobodu získali. A nakonec se nám to podařilo. Takže jo, dámy a pánové, já vám moc děkuji, že jste se se mnou prošli tuhle tu hru, že jste se mnou strávili ten čas u té série. Moc jsem si tuhle sérii užil, moc vám za to děkuju. Pište mi návrhy na další podobné hry, které bychom si klidně mohli zahrát. Moc rád si něco podobného zahraju, ale myslím si, že takovýhle her moc nebude. Takže ještě jednou díky, lidičky, jsem rád, že jste se podívali na dnešní, omlouvám se, kratší video. Netušil jsem, že to bude takhle krátké, nedá se nic dělat, prostě to zakončení. Zakončení bylo hezký. Všechno se nám podařilo, všechno dobře dopadlo. Takže jo, jestli se ti tato série líbila, nezapomeň tam dávat ten like na tohle video. Pokud ano, tak ho prosím tam dávej a co jsem se někomu tady do toho zamotal, to je jedno. Lidi, mějte se krásně, ať se vám daří a čau čau a baga na androidy.